Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Department Haut Baileron. Tady za mnou vidíte, že se mi konečně podařilo rozchodit med. Nevím, co to bylo, prostě tady nefunguje, nebo nevím, jak má fungovat, nemá fungovat tenhle ten mod, takže jsem musel všechny úly nahradit tímhle nemodovým, no a už to funguje. Tak tady v Haut Baileronu udeřil říjen. Jo, první říjnový den. A nás dneska čeká, no, jako obvykle, hafo práce. Jo, pojďme se podívat. Jednak teda určitě budem... A, jasně, došly jabka. Budem vybírat tady skleníky, to určitě. Ale tadyhle došly jabka. A tadyhle nějaký jsou, no. Budem vozit vodu tam dovezem jednu, ale v první řadě, co musíme, pardon, já se přepnu takhle, co musíme udělat je, tak teď jsem se ztratil definitivně, dobrý, už je to lepší, že pojedeme naložit jabka a odvezem je do té moštárny, ne, džusárny od stárny. Tak, a já chci jablka old, europalety, jedem. Tak, pecka, co chci rozjet dál? Určitě zakázky. Cukrová řepa. No, Jářku, proč ne? Ale asi začnem tímhle. Takhle nám to zase dává nějaký moc velký vozejk, to se mi nelíbí. Ten tam asi necháme, no uvidíme. Na poli 86, pole 86 je. Jasně, tady to velký. A máme to nějako nalajnovaný, takže tohle jsem chtěl, jo. Vypůjčit položky. Aha. A tohle asi nepřipřáhnu, co? No, já jsem si to myslel. To je nepříjemné, ale ne neřešitelné. Takže s tímhle couvnem zpátky, aby jsme neurazili zrcátko. Tak tohle jsem fakt vidět nechtěl. A hold vemem lištu kombajnem, no, nebo teda vlečku kombajnem. Taky nápad nedat mi k tomuhle traktor, sakryš. Jo, ale já pustím ten čas takhle na dvojku, ať se to trošku hejbe, aby to aspoň částečně vypadalo trošku reálně. Tak, tadyhle si dáme mazácký kolečko. To vejdu se. Vešel jsem se. To je skvělé. Ještě kouda.
Tak a teď se tady nevytočím. No jasně, že ne. Jako já nic nevidím takhle, ono je moc brzo. Ale bylo potřeba začít brzo, protože je opravdu moc, moc práce. Tak, šup to tam, jasně. A jedem. Aha. Tohle moc nezatáčí, co? Sakra. Ale no tak. A já zrovna svůj traktor potřebuju. Kde mám traktor? Tam jsme za minutu. Dobře. A jen tak pro jistotu. Produkt odvez do lisovna oleje. Aha. A kde je lisovna oleje? Nemám nejmenší ponětí, kde je lisovna oleje. Lisovna oleje. Dobře, tam to aspoň máme, aspoň částečně namalovaný. Tak, tohle bohužel musíme teda. Ale tak, a jeď prosím obchod s vozidly, ale rychle. 5 minut, jo. Dobře, takže tam přesuneme aspoň kombajna. Akorát, že nevím, kudy to bude kratší, takže ho navedeme takhle a jeď teda. 86 jsme přijali, že jo? Jasně. Takže pole 86, prosím. Tak a jo, jo. Hele, tak to uděláme ještě jináč. Nakládka a odvoz a je to skleník 1 out a chci to vozit paletový. Jo, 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 paletový sklad in. Jedem. Čtyři minutky. Tohle počká, tohle taky počká, ale já to radši někam odklidím. Jo, tady to bude dobře, takhle. A tohle pošlem. Hnojivo, vápno. Jeď, prosím. 6 minut, jo, to je akorát, protože budeme muset nalajnovat. Nalajnovat lisovnu oleje vstup. Tak.
Tady máme motor vypnutý, tady 5¾ minutky. Páni, hele, tak ještě vyber všechno z dvojky, jo? Tak, 6 minut, jo. 2 minuty a čtvrt. Lidi, než se pohneme dál, chci vám všem strašlivě moc poděkovat za stále rostoucí přízeň a podporu, které se mi dostává z vaší strany, nebo které se dostává z vaší strany mému kanálu. Mám tím na mysli to, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky i komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé, a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi samozřejmě pomáhá právě to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí, ale vděčný jsem za jakoukoliv vaši reakci a tím pádem i podporu mých videí a mého kanálu. Takže ještě jednou, lidičky, děkuju moc. Děkuju. Čtyři a půl minuty. Je tak, jak to dopadlo tady. Ani jsme to nepobrali všechno, jo. To je skepse teda. Čtyři a tři čtvrtě minuty. Jo, hele, tadyhle 50 vteřin. OK. Jo, vlastně jo. Hele, já si to v pohodě přeberu už. Protože to vemem zkratkou a... Kdybych zase koukal, kam couvám. Tak a pole 86 tedy prosím. Já? Dobře. To tam máme dál. Bavlna 83. 83. Nevidím. Ale určitě jsem jí lajnoval a není to tak dávno. Ale chci mít jistotu. Jo, tadyhle, hele. 83. Dobře, takže... No, dobře, vypůjčit položky. Vytvořit úkol. Raz, dva, tři, čtyři, pět mu dáme, jo. Podsouvnutí 10 vypočítat ve směru. Jo, to vypadá dobře. Ukládat to nebudem, takže začneme na prvním bodě a pole 83. Pustit kurz play, akorát s tím musíme trošinku hejbnout semka, aby se nám to zase nesnažilo jezdit okolo benzínky. Tak, šup. Pecka. A tohle... dobře, no, tak...
Tak tohle taky, no. Kam pak se tohle vozí? Kam pak se tahle zakázka vozí? Jo, nemám nejmenší ponětí, tam jsem nikdy nebyl. Ale to se mi nelíbí, tohle. To se mě... Někde jsme s něčím přistáli, OK, ale... Já potřebuju vlnané jachtci. Kde sakra bavlna, hele, tohle je ono, označit. Kde pak nám bude svítit, a přímo za náma, pecka. Takže my teďka stojíme někde, ale no tak, jo, tadyhle. A ta vlna je tohle. OK. No. Ale tak to zkusíme takhle, ale moc tomu upřímně nedávám. No jasně. Cíl není dosažitelný. Ach jo, pána Beka, tak kde jsme co přistali? A když nic neplníme, ne? Rozložit, on je... Hele, jeď, no. Tak, tady jsme jednoznačně přistáli. Tady jdeme vysypat palety. A, tady jsme přistáli, pecka. Takže si označíme lisovnu oleje teďka nejdřív. Slunečnice, slunečnice. Ne. Tadyhle. Lisovna oleje označit. Aha. Dobře. Tak to budeme... Tak to zkusíme posílat semka na ten... Na ten olej. Dobře. Tak se otočíme. Teda aspoň doufám. No uvidíme. Uvidíme. Potřebujeme teda, teďka jsem zase zapomněl, které, že pole to je. 86. Takže pole 86. Hele, já to nechám stát tady. A na to pole vyrazíme, jasně, hele, teďka. Tohle nepotřebujeme, to můžeme vypnout. Vypneme i bodíky.
Tak vlečku necháme třeba tady a jedem k těm jabkům. Jablka, jablka, out. Jedem. Minutka. Dobře. Jo, a tady jdeme nalajnovat. Pole. Vytvořit. Takhle. Jo. Raz, dva, tři. Podsouvnutí. Vypočítat. Ano. No, páni, to si užijem. A tohle nepotřebujem ukládat, takže na prvním bodě jedem. Dobře. A tohle teda dáme odvoz od kombajnu. 86 brambory olej. In, tak jeď. 2,5 minutky. Jo, stůj. Vlečku. Jablka out. Jedem. Tak teďka. Jo, to bude navíc jíst. Tak a jo, tohle jsem chtěl. Teďka potřebujeme se někudy. Teďka přemýšlím, kudy to bude nejrozumnější. Takhle. Ty brďo, tomuhle přepravníku moc nedávám. To zas bude havárií sekanců. No, uvidíme. Uvidíme. Pardon, to jsem nechtěl to takhle zhoupnout. Tak a modrou potřebujeme. Tak a tohle. Sem tohle. To nevíde, no. To je jedno, tohle sem. Tohle. Sem a tohle. Sem. Tak a jedem, jedem, jedem.
páni, teď si nejsem úplně jistý, ale na původní mapě bylo něco takhle vysokého. Teda takhle vysokého, takhle vysoko. Já myslím, že ne. Nebo jo, já se budu muset podívat tohle. Tak a jak to vyřešíme tady? Jo, bylo vlastně. Jasně. Tak a... Bavlna. Tohle označit. Jo. Dobře. Tak a žlutou. Budík. No tak, pecka. Uděláme Wolfein. Kašlem na to, je to tak. Jo, ne. Vole, dobře. To se moc nepovedlo. Takže to není Wolfe, ale vole. Tak, pecka. A pokračujeme, zkusíme to tady takhle vohnout. A už jsme v ryti. Už jsme v ryti. Takhle. No to jsem zvědavej na tohleto, ale upřímně. Já si v nejhorším pak vypučím ten malej vozík na to. Stop. Tak a jdeme to barvit zase fialově. Takže takhle. Takhle. Je to tak. Jo. A ta bavlna teda je. Pole 83. Ovíjení sběr balíků. Hele, tak jenom dojeď na pole 83 zatím. Jenom dojeď na pole 83, prosím. No, já jsem... Hele, tak uděláme zkušební kolečko. To je dobrý nápad, to jsem chtěl udělat, no, hned od začátku. Jsem si říkal, že uděláme zkušební kolečko. Zatím to vychází, co? Jejda!
Tak to bylo hodně těsně. Ještě je to dobrý, ještě. Jasně. No, asi to dopadne, no, uvidíme. Já jsem ho tam blbě navedl totiž. Jo, jeden. Uvidíme, jak to bude vypadat v reálu tohle. Teďka jenom nesejmout tady pomníček. No. OK, jeden. Bezva. Bezva. A jeď prosím, jo. Tak a jo, tady jsme se vysypali, tak ještě jednou naberem a já chci pletí pole 19. 19 je. Tadyhle máme nalajnováno. Pecka. Takže vypučit položky. Jo, to je zase... Ach jo. Hele, nepůjdou tomu dát normální kola. No, nepůjdou. Já jsem si to myslel. Škoda. Škoda, škoda, škoda. To se Bůh ví, kolikrát se zase zaseknem tady s tím. Tak, pole 19. Vytvořit úkol. Zapnout, raz, dva, tři, na řádku podsouvnutí, vypočítat. Na prvním bodě pole 19. Pustit kurz play, tak jsem šlápnul vedle, takhle, jedem, pecka, tak kontrola stavu, tady furt jedem, jsem ohromen, tady budeme 2 hodiny jezdit, no, dobře, to moc nevyšlo, hele, jaký nápad. Můžeme jet, ale musíme to odlapit. Tak. A dobře. Co tam máme dál? Pletí 81. Pole 81. To je tady. Máme nalajnováno. Jasně. Vypůjčit položky. To bude zase nemlich to samý, co?
No jasně. Jejda, jejda, jejda. To jsem najel hodně blbě, tohle to se nepovedlo. Tak, takhle. Stůj. Nemám žádné ohrady, ano, ano, ano. Vytvořit úkol. Umístění. Raz, dva, tři, na řádku podsouvnutí. Vypočítat. Jasně. Takže na prvním bodě pole 81. Jedem. Tak a někde... Stůj, ty zvíře! Někde nám to píplo. Jo. Tady jsme přistáli, dobře. 2 a čtvrt minuty, 35 vteřin, tady budeme chytat teďka. Tak kolik strojů? 7, slabota, pustíme tam ještě tu cukrovou řepu. Vario stojí 19. Jo. Vodu to sem. Vodu, ne, tady to chce. Stůj. Chci teďka tohle a chci to odvést všechno, paletový sklad in. Jedem. Já ti dám 3 minuty, když stojíš hned vedle. Tři minuty. Takhle můžem? Ne. Prostě ne. Pecka. Tak, kontrola, jedem na pole 81, řádíme na 19 a plníme. Tady čekáme. O, tady je. Tak, jedem. Stůj. Hele, tebe zatím necháme stát tady. Všechno? Tak jedem. Já jsem říkal tu cukrovou řepu, že půjdem. Tak co nám to dá? Jo, nepůjdem lidi, nepůjdem. Tam to zase chce velký, velký vozejk. Ale mohli bychom... Jasně, pole 38, sojový boby, kde je pole 38? A jestli pak ho máme namalovaný? 37, 38, nemáme. Nemáme. A tohle je 40. Dobře.
Takže jak dlouho jedem? 41 minut. Takhle, já teďka zastavím čas lidi. Já stojím tady na takhle ukážu. Na trojce, no tak farmě, místa pro farmu, protože bych ji chtěl za 109 koupit. Mám s tím plány, protože tady jsou po stranách, vidíte, ty trojúhelníky prostě se mně líbí, takže kupujem, ano. A teďka potřebuju už jenom si tady zobrazit bodíky a teďka někde vymyslet, hele, tak to uděláme ještě jinak, tady dáme takhle bodík statek 3, to může být prozatím a jo, ale to bych na něm nesměl stát. Tak šup, uhni. Ale já to udělám takhle opravdu teďka rychle, jo. Takže jedem pole 40. Jedem, šup. 7 minut, jo. No dobře. Hele, a nebylo by to... Nebylo by to rychlejší tady tudy? Jasně, o 2 minuty. Tak, jak jsme tady na tom? Dobře. Plejem, čekáme, jedem. Tady nevím. Jasně, tohle je správně. Tady si budem čekat na zavolání, už nás volá. Tak a budem vysypávat. Já pak musím udělat ještě tady výběr na palety s medem. Ale to ještě furt má čas, tohle. Teďka jenom potřebuju odchytit tady toho a salát, rajčata, jahody, cibule. Salát, rajčata, jahody, cibule. Stůj. Budem tady něčemu překážet? No pravda, že. Tak to postavíme takhle tady. Uj, to jsem nechtěl. Moje chyba. Tak. A... Povezem do hotelu Centrál. Dvordiere, i koni. Takže paletový sklad aut, hotel Central Inn, jedem a jdeme vysypat. Ještě jednou si to dáme, jo? Takhle. Salát, rajčata, jahody, cibule. Salát, ok. Rajčata, ok. Jahody, ok. Cibule,
Ok. Ale no tak. Tady jsme se zasekli do textury. Tak jo, no. Ach jo. Stůj. Jednou. Jeden. Tak, tady se jeden vysypat už. Jedu k bodu vykládky, no pravda, že. Tady stojí. Jo, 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 stojí. Ano. A já potřebuju, aby jel. Aspoň myslím. Stojí, stojí. Kde stojí? Tadyhle. Dobře. Tak to jdeme čeknout, tadyhle doprava. Tak a tohle... Ale to není, to nevypadá špatně. To špatně nevypadá. Problém je... Ale uděláme to, jasně, blabem na to. Takhle. Čekací bod uděláme tady, tady je místa dost. Bodík, perfektní. 0,38 VP. A teďka potřebujeme ještě tady odsuncať. Takže takhle. Takhle. A teďka to jdem obtáhnout v rychlosti. Tady musíme do pole trošku. Tak a tady zase trošku do pole. Ale už ne tolik. Tak.
Takhle. Tamhle někde. Jo, třeba tady, ano, perfektně. Ale no tak, sakra. Takhle. Takhle. No nic moc, ale třeba to bude stačit. Tak, a já potřebuju vrátit se znova na statek 3, prosím. Takhle. Perfektní práce. A jdeme přijmout zakázku na sojové boby, vypučit položky. Tak tady to bude o dost jednodušší. No naštěstí to pole není tak velký, protože kdybychom dostali topliner na některý z těch mých horkých favoritů, tak to by žádná sranda nebyla. Stůj. Jo, tak teďka máme problém, protože to není dobře. Tak to dáme na dvakrát. Tak pole. 0,38. Nějak mi nestačí schovat bodíky, nějak mi nestačí to roletový meníčko, no. Málo prostoru. Pole 0,38, prosím. Jedem. Tak. Už jenom hodinu 15, už jenom 22 minut. Hodinu 43, 4 hodiny, no jasně, že jo. To není nejlepší nápad tohle, co to tady děláme, proč tady děláme takové věci, kde jsme se tady vzali. Hele, že ty jsi přijel někudy tamhle od slunce, ne. Tak teď jsem zmaten. Víš co, jeď. Čtyři minuty. Nechápu, co to tady vytvářel. 2, 4, 6, 8, 9.
Hele, tohle se mně ale vůbec nelíbí. Stojí statek 3. Já chci vidět, proč jsme tady nebo nevzdali ty tu slunečnici. No, dobře. Tak to jdeme namalovat. Stůj, pomalinku. To se nepovedlo, to se hodně nepovedlo. Tak si to dáme ještě jednou. Tak, takhle. A jdeme to malovat takhle. Ne, to prostě, moment, ještě. Jo, jasně, no. Takže, bodík, prosím. Lisovna oleje in. Sakra. Tak. Stůj. Tak a teďka potřebujeme schovat tady ty pole a tohle přesunout sem. Lisovna oleje in. Jedem. Teďka dáme mazácký kolečko, jasně. No a tím se s touto epizodou asi rozloučíme, lidičky. Uvidíme, jestli přistaneme správně tentokrát. Paletový sklad out. Dobře. A hlavně, aby teďka nezačaly naskakovat prachy. Ne, vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Doručeno. Jo, to je ono. Takže lidi, díky moc, že jste se na tohleto video dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi udělat obrovskou mega radost, tak se prosím přihlaste. No a mějte se zatím krásně. Pište třeba básně nebo tak něco. A já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.